Zdravím, jmenuji se Jirka, jsem zakladatelem firmy Lowcro, která se specializuje na softwarový vývoj na míru pomocí low-codu. V dnešním videu se podíváme na vývojové prostředí Mendix Studio Pro, ukážeme si, jak vytvořit novou aplikaci, podíváme se na uživatelské rozhraní a ukážeme si klíčové nástroje a zkratky, které se při vývoji aplikací určitě budou hodit. Předpokládám, že jste viděli předchozí video a tudíž jste se již zaregistrovali a jste seznámeni s webovém rozhraní Mendixu a tohle je vlastně obrazovka, kterou uvidíte po tom, co se přihlásíte do staženého Studio Pro a kliknete na tlačítko Create New App. V této obrazovce jdou vidět šablony, které se dají využít k vytvoření nové aplikace. Ty šablony si můžete v rámci třeba firmy vyvinout i svoje. Je to, řekl bych, standardní best practice, protože firmy častokrát využívají svůj vlastní branding a jako mají třeba zakomponované nějaké funkcionality, které by měly být v každé aplikaci, třeba SSO například. Jo, a vlastně v rámci této templatey tahle funkcionalita už může být zprovozněna, takže řekněme, že bych pro nějakého zákazníka vytvářel novou aplikaci, tak použiju tu jejich šablonu, která už všechno tady tuhle funkcionalitu, ten jejich branding hlavně má už v sobě. Samozřejmě tady ty takové templatey tady nebudou, nicméně jsou tady nějaké templatey například pro nějaké automatizace, Siemens aplikace, nebo dokonce i pro SAP, které kopírují opět vzhled SAPovských aplikací, aby se tady takový vzhled nemusel vytvářet pokaždé na míru. Pro aplikaci, kterou potom v následujících dílech budeme vyvíjet, použijeme klasickou Blank Web App template a po výběru máme tady na výběr nějaké další parametry, vybereme nějaký název, hodíme třeba Demo, App Showcase, ať náhodou nemáme nějakou další aplikaci vyvinutou pod stejným názvem. Tady tohle nastavení nemusíme řešit, nicméně určitě dát ano, ponechat tak, jak to je. Toto je jenom jako propojení s tím verzovacím systémem. Určitě chceme vybrat jazyk. Vybereme angličtinu, ponecháme angličtinu. Pokud by se měla vyvíjet aplikace v češtině, tak standardně se stejně ponechává angličtina a čeština se přidá potom jako druhý jazyk. Takže takhle můžeme vytvořit. Ta aplikace se nějakou chvíli bude vytvářet a už se nám stahuje a během chvíle se otevře. Ten proces, vzhledem k tomu, že to je nová aplikace, by měl být jako relativně rychlý, tak budeme doufat, že tady nebudeme moc dlouho čekat. A vlastně tohle video slouží jako představení toho Studio Pro na vývoj nějaké té aplikace, toho nějakého testovacího zadání, které bude velmi jednoduché, aby v rámci pár dílů se vyvinulo plnohodnotné řešení, nebo ne plnohodnotné, ale nějaké řešení, které bude mít nějakou logiku, tak k tomu se dostaneme později. Tohle video vlastně slouží jenom k tomu, abychom si představili, jak používat to Studio Pro, kde co najít a k čemu slouží jednotlivé ty sekce toho vývojového prostředí. Tady trošku líp poskládám, protože to prvotní rozpoložení úplně mě nevyhovuje. Řekněme, že to takhle může zůstat. Půjdeme asi zleva doprava a potom se pověnuju ještě tady téhle vrchní liště. První věc teda. Máme tady App Explorer. Je to takový rozbalovací menu, kde máme hned 3 hlavní moduly. Vlastně, když je to takový ten prvotní dropdown, tak to se nazývá modul. Je tady základní aplikační modul, který tam je vždycky defaultně, ten se nedá smazat. Potom je tady systémový modul, což je v podstatě nějaký funkce, nebo modul, který přichází s každou verzí Studia Pro, ten se taky nedá odmazat. A potom je tady My First Module, což je první modul, který se vygeneruje pro tu naši aplikaci. Ten se standardně přejmenovává hned jako první věc, protože potom později můžou nastat problémy, pokud se nepřejmenuje hned. Takže řekněme, že ho přejmenujeme na Demo App. Jak už šlo vidět, tak když se ten dropdown rozklikne, tak u standardního modulu jsou zde jako další věci, které obsahuje ten modul. Každý modul obsahuje domain modul, což je model databáze, ve které se nacházejí entity, které reflektují vlastně
nastavení nebo jako taky rule set, který vlastně pro vytváření objektů. Více dopodrobna ukážu, zde teď čistě ukazujeme tento levý panel. Potom jsou tady nastavení. Nastavení pro modul jako většinou se ani nemusí používat a už tady jsou jednotlivé obsahy nebo části aplikace. Defaultně se nám tady vygeneruje nějaká domácí stránka, home web, a potom image kolekce, kde se dají nahrávat statické obrázky a nějaký defaultní microflow, jenom aby tam něco bylo. Když se vytvoří nový modul, vlastně když já dovnitř toho do jako prázdného místa v rámci toho App Exploreru kliknu pravým tlačítkem myši, tak se mě zobrazí dropdown, kde mohu provést nějaké akce. Pokud bych chtěl vytvořit nový modul, tak ho vytvořím jednoduše, že pravým kliknutím Add Module, dejme tomu, že to bude nový modul, jenom pro ukázku, tak když je to čerstvě vytvořený modul, tak má pouze doménový model a settings. Už se tady nepřidávají ani tady ty defaultní položky, které jsou jenom jako v rámci té šablony, té blank app šablony. Proč vytvářet nové moduly? Možná teď vám přišla otázka. Nové moduly dává smysl vytvářet, pokud ta aplikace má několik částí. Řekněme třeba, že máme nějaký jako core té aplikace, kde je třeba drtivá většina logiky. Pokud by to byla nějaká schvalovací aplikace, nějaký workflow, tak ten workflow by se nacházel třeba v rámci toho demo app modulu. Ale řekněme, že bychom chtěli získávat nějaká data třeba z REST připojení, přes nějaký REST API. Tak v ten moment dává smysl tady tohle REST API integrovat v jiném modulu, protože pokud bychom tak neučinili, tak ten doménový model, kde se modelují vlastně ty entity, ty objekty, tak by byl zaprvé přeplácený, nepřehledný a je to jako jeden z těch hlavních důvodů, proč ty moduly rozdělovat, protože potom je jednodušší i navigace v té aplikaci, protože pokud hledám něco pro tu integraci toho REST API, tak už vím, že jdu rovnou do modulu, který je pro to přímo určený. Takže to jsou takové ty hlavní důvody, proč vlastně dává smysl v určitých případech vytvářet nové moduly. Pokud bych měl třeba nějakou aplikaci, která má hromadu funkcí, jo, řekněme, že třeba je to nějaká aplikace skoro na všechno, jo, tak pokud bych měl nějaký, řekněme třeba CRM systém, tak opět bude nějaký CRM core a potom budou další moduly. Řekněme, že třeba tam pro různé aktivity nebo pro různé zaměření toho CRM, tak bych opět dělal nové moduly na to konkrétní zaměření. Jo, nedělal bych to do složek, protože opět přerůstá ten modul, je příliš velký, nepřehledný. Je to čistě jenom jako věc o přehlednosti. Tolik asi k té levé části, nebo teda tolik k těm modulům. Ještě se podíváme tady do toho aplikačního modulu. Ten aplikační modul má už trošku větší settings, do kterých určitě jako vývojář se bude dívat, protože se tady nastavují důležité věci. Configurations, zde se nachází databázové, vlastně databáze, řekněme. Defaultně je tady pouze jedna, což je ta built-in databáze, která se ukládá lokálně na zařízení a potom vlastně běží na localhostu pod nějakým portem. Mohu tady přidávat novou databázi, může to být ta built-in databáze, nebo opět tady jako pod dropdownu jde vidět všechny databáze, které jsou podporovány. Takže řekněme třeba, dají se dělat takové pokročilé věci, že třeba já si stáhnu databázi z produkce a abych ji mohl na svém lokálním prostředí testovat, řekněme, že potřebuji ty data z té produkce, ale nechci samozřejmě měnit nic na produkci, protože to je špatný practice, tak si stáhnu tu databázi a zprovozním si ji lokálně. Tím pádem potom si tady vyberu ten typ databáze, která se používá, to samozřejmě záleží taky na jakém prostředí ta produkce běží. Pokud je na Azure, tak to bude Microsoft SQL Server, pokud je to na Mendixu, tak je to Postgres, pokud je to na SAPu, tak je to SAP HANA. A potom si to zprovozním, běží mě někde mimo ten Mendix a propojí se to. I takové věci se dají dělat. Potom v tabu Runtime, tak tady se nastavují standardně nejčastěji věc, která se tady bude měnit, je After Startup. Jedná se o část logiky, která se spustí po spuštění té aplikace na prostředí.
A tím pádem třeba řekněme, že se některé věci musí inicializovat. Například třeba vytvoření admin účtu. Tak tohle je třeba věc, která by se dala do toho after startupu. Nebo různé spuštění nějakých služeb, které běží na pozadí, tak standardně na after startup. Potom se tady taky dá vybrat verze Javy. Potom ještě třeba zajímavost určitě languages. Tohle je přesně ta část, kde by se přidával nový jazyk, takže pokud bychom chtěli mít dvojazyčnou nebo multijazyčnou aplikaci, tak zde přidáváme další jazyky. Těch jazyků na výběr je opravdu hodně, jsou to všechny pod ISO 639, takže jako těch jazyků opravdu je hodně podporováno. Čeština samozřejmě mezi nimi taky. Každý jazyk ještě má nějaké další nastavení. Pokud je nějaký jazyk defaultní, tak se samozřejmě čekuje jeho kompletnost, což znamená, že pokud se kontroluje kompletnost jazyku, tak pokud bych měl nějaké texty, které nejsou přeložené, tak mě Mendix přímo vyhodí chybu, že tady chybí překlad. Pokud nekontroluji tu kompletnost, tak to nevadí. Potom samozřejmě k jazyku se pojí i formáty datumu, formáty času a potom dohromady. Jak víme, Amerika to má prohozené, mají prvně měsíc a potom dny, což je nepříjemný, nicméně pokud bychom chtěli anglickou aplikaci, ale náš formát, tak se tady zadá custom formát, který potom bude vypadat jako náš klasický prvně dny, tečka, měsíc a dál. Jde vybrat samozřejmě i angličtinu, která má ten formát, který bychom požadovali, nicméně dobrý mít jako defaultní jazyk tu angličtinu a potom třeba pokud by mělo jít o českou aplikaci, tak automaticky přepínat jazyk do češtiny, protože v případě, že třeba používáme nějaké moduly přímo i od platformy, tak ty samozřejmě nepodporují všechny jazyky. A potom, když bychom je teda do té aplikace naimportovali, tak budeme mít problém, že nejsou přeložené. I kdybychom použili třeba angličtinu z United Kingdom, řekněme. Takže bychom museli řešit zbytečnou práci, proto je dobrý mít ten defaultní jazyk anglicky a přepínat ho manuálně po přihlášení uživatele. A tolik asi k tomu settings. Možná jsem začal zbytečně moc dopodrobna, nicméně je to dobrý to zmínit. Je dobrý mít všechno na jednom místě a vědět opravdu, jako co všechno se dá dělat. Pak je tady zabezpečení. Zabezpečení celé aplikace. Jsou tady 3 režimy. Tady tenhle mod nebo úroveň security můžeme rovnou skipnout, nemá smysl se tím absolutně zaobírat. Nastavíme security rovnou na produkci, abychom viděli všechny věci, které se tady dají řešit. Modul status, to je pokud mám moduly, ve kterých má uživatel role, tak tady se ukazuje, jaké mají přístupy. Je to užitečné, nicméně tady teď nic nemáme. Protože nejsou propojený, není tady nastavená security, nejsou tam žádné části, do kterých by ten uživatel měl přístupy, takže proto tady ještě zatím nic nevidět. Jsou tady ty potom uživatelské role, což jsou role přímo, na které se uživatel přihlašuje. Je tady vlastně rozdělení na uživatelské role a na modulové role. Tady vlastně jdou vidět. Každý modul má svoje role, které ty modulové role se přiřazují těm uživatelským rolím. Ten naming je možná trošičku jako dá se poplést, nicméně je to potom, jakmile to člověk jenom pochopí, tak už je to jasný, že pokud já vytvořím nějaký ten svůj modul, tak musím samozřejmě určit třeba, že kdo všechno může volat ty REST cally. Jo, aby to nebylo, že nějaký read-only uživatel nebo nějaký visitor, nějaký anonymous mohl volat REST cally, to nechceme, takže samozřejmě mu to nedovolíme a proto musí mít určenou roli v tom REST modulu ten uživatel, takže anonymous by třeba neměl nic. Teď už to možná i dává trochu víc smysl. Takže tady se přidávají, můžeme jich přidat do nekonečna, nicméně samozřejmě dává smysl. V rámci návrhu každé aplikace je to unikátní, jaké role by každá aplikace měla mít. Pak se tady nastavuje administrátorský účet, ten teda funguje jenom na lokálu, na prostředí, na nadsazeném prostředí na cloudu. Už tady tenhle demo účet nefunguje, takže se musí pomocí třeba toho After Startup vytvořit nějaký administrátorský účet, který může potom spravovat tu aplikaci. Demo useři stejným způsobem opět fungují jenom na lokálu, nefungují na cloudu. Anonymní uživatelé, tak ti musí mít svoji vlastní uživatelskou roli, můžou být vyplí, můžou být zaplí, záleží, co vyžaduje aplikace. A password policy, pravidla pro to, co všechno, co jaký heslo musí splňovat,
myslím si, že mluví za sebe. To by byla ta security. Potom je tady navigace. Navigace, kde se zadávají se tady třeba název aplikace, potom favicon, defaultní homepage, takže kam vlastně jakou obrazovku, jako první stránku ten uživatel vidí po přihlášení. Dá se vytvářet i homepage specifické pro role, takže kdyby třeba řekněme, bychom přidali tu anonymní roli, tak tady specifikujeme tomu anonymnímu uživateli, že jeho defaultní stránka je login, aby se přihlásil nebo zaregistroval. Například. Potom je tady i fallback page, což je pokud všechno failne, tak vybereme page, kterou uvidí. To by byl třeba nějaký error page například. Samotná navigace, tak vybíráme tady vlastně stránky, které jsou v rámci navigace. Ta navigace může být nahoře, v liště nebo na sidebaru. Záleží, jaký layout použijeme, někdy to je dokonce oboje najednou. A přidávají se tady jednotlivé itemy, můžou být rozbalovací menu tady vytvářený. Řekněme, že bych vytvořil nějaký item, který dělá nic a takhle ho připojil na ten home, tak jsem teďka z homeu vytvořil dropdown, který má nějaké itemy a ukazují se mi tady zároveň i role, které mají přístup na ty stránky. Pokud teda mám samozřejmě produkční security. Tolik asi k té navigaci. Pak jsou tady ještě systémové texty, což jsou nějaké defaultní texty, které se zobrazují, když se stanou nějaké operace. Jedná se o systémové moduly, nebo systémové hlášky. Nemá si smysl to moc dopodrobna popisovat. Samozřejmě taky se vážou na jazyk, takže pokud bychom tady měli češtinu a přepnuli bychom se do češtiny, tak se tady tyhle systémové texty by měly správně přeložit do češtiny taky. Pak je tady styling. Ten styling se rozděluje na dvě části, buď native nebo web. Pokud vytváříme jenom webovou aplikaci, tak samozřejmě dává smysl jenom webové stylování a jsou tady SCSS, soubory, které vlastně řeší to stylování té aplikace a to je asi nejspíš asi ta hloubka, do které bych měl zajít, než se zbytečně rozkecám o věcech, které nejsou teď zajímavé a důležité. Takže tady se dá najít stylování. Pokud samozřejmě bychom chtěli dělat nějaké custom stylování, tak ještě možná dobré zmínit, že to stylování by se mělo dělat ve vlastním modulu. Tím pádem, když já bych tady měl, řekněme, chtěl udělat nějaké custom stylování, tak ten nový modul, co jsem tady vytvořil, tak označím jako UI Resources module. Tím pádem se přepne na ten stylovací a už můžete vidět, že se tady přidala i ta jako složka nebo ten dropdown styling a vytvořilo se tady native, web. Chápeme se. Je to určitě lepší, než měnit ten default, protože ten default se může přepsat. Tady to se nám nepřepíše. A pak poslední věc, která je v tom aplikačním modulu, marketplace moduly, což jsou moduly, které se dají stahovat z marketplaceu, k čemu se dostanu později. Potom, jak už několikrát jsem tady nějaké věci klikal, tak šlo vidět, že ta prostřední část je vlastně ta pracovní část, kde se spravují ty stránky, spravují se tam kousky logiky. Možná jsem ještě trošku předběhnul. Řekněme, že třeba chceme přidávat nějaké ty části logiky, tak dává smysl je nějakým způsobem členit. Člení se to standardně do složek, takže když bych jenom tady, řekněme, vytvořil nějakou složku, která se bude jmenovat microflows, tak ta složka může obsahovat samozřejmě milion složek dalších. Jo. Vytvořím tady nějakou další složku, z ní se stane potom dropdown a ta složka má další složku a další složku a další složku. Samozřejmě všechno chceme dělat přehledně, takže nechceme mít hromadu složek v rámci toho modulu, protože potom opět vlastně ten důvod, proč ty složky používáme, tak aby to bylo přehlednější, takže chápeme se, proč to nedělat. Řekněme, že přidáme třeba nový microflow, nebudu řešit nějaký moc pojmenování zatím. Microflow je logika jako té aplikace. Ta logika té aplikace se rozděluje na na dva druhy.
A to je microflow a nanoflow. Ten rozdíl mezi nanoflow a microflow je ten, že microflow se otáčí na serveru, tím pádem interaguje se serverem a má další možnosti, třeba volání těch REST APIs, ukládání dat do databáze a další věci, které se spojí s tím, že vlastně má přístup do serveru. Pokud bychom vytvořili nanoflow, tak to se standardně exekutuje jenom na klientovi, což znamená, že vlastně nejsme schopni z něho třeba uložit do té databáze nebo posílat ty REST APIs, ale zase je mnohem rychlejší, takže pro operace třeba, které by měly běžet jenom na to klientovi, jen my nepotřebujeme zapojovat ten server, tak se vyplatí se používat ty nanoflows. No a to asi fakt je jednoduchý jako představení té levé části, ona je celkem komplexní, snad se mě to podařilo vysvětlit nějakým rozumitelným způsobem. Je to docela knowledge dump, je to tak, ale to video slouží, že se dá vracet, dá se zpomalovat, dá se rewatchnout nějakou část několikrát, než to opravdu jako než to klikne. Potom samozřejmě těch věcí tady je mnohem víc, než jenom microflows, nanoflows, složky a stránky. Je jich tady opravdu hodně. Kdybych je měl všechny vysvětlit, tak tady budu sedět ještě další půl hodiny, takže od toho už slouží dokumentace, kterou si můžete přečíst a vlastně všechny tady tyhle části logiky jsou dopodrobna zdokumentovaný, vysvětlený, co každá dělá, takže to vás odkážu už do dokumentace, protože tohle video musí být relativně krátký. Takže ta prostřední stránka, nebo prostřední část toho StudioPro slouží k tvorbě té logiky, pokud jsem na stránce, tak i k stavbě té stránky. Stránka má dva módy zobrazení, to structure mode, je to design mode. Design mode by měl nějakým způsobem vizualizovat, jak ta stránka asi vypadá. Pro vývoj ale je nejlepší ten structure mode, protože tady vidím ty individuální prvky, tady je nějaký layout grid, tady je nějaký container, a já pokud tam chci přidávat nějaký další content, tak vím přesně, na jakou úroveň i přidávám, tím pádem se vyvaruju nějakým zbytečným chybám, že jsem něco položil omylem mimo nějakou část, ve které se třeba ten prvek měl nacházet. To se v design modu stává poměrně často, takže já třeba osobně preferuju ten structure mode a v podstatě na design mode absolutně nepřepínám, protože pokud chci vidět, jak ta aplikace vypadá, no tak si jednoduše spustím a podívám se, jak vypadá opravdu v prohlížeči, protože to je vlastně to, co potřebuji opravdu vidět. Co se týče microflows, tak tam už jste vlastně i tady v rámci toho upravování té stránky jste viděli, že jsem bral nějaké aktivity z pravé části toho studia. Je tady poměrně dost aktivit. Podle toho, co nahrávám vlastně za moduly, tak těch aktivit může být ještě víc. A odsud vlastně beru části té logiky. Samozřejmě ty aktivity, co jsou tady, nebo věci, které můžu použít, se liší podle toho, jestli jsem v microflow, nanoflow nebo na stránce. Jak můžete vidět, tak tady se to absolutně jako přepne. Mám tady nástroje, které slouží k budování té stránky, a pokud jsem v logice, tak tady mám části, které slouží k budování logiky. Jo? Takže můžu tady přidat třeba nějaký retrieve z databáze, no jenomže nemám co vytáhnout z databáze, nebo můžu samozřejmě z něčeho, co už tam je třeba z toho marketplaceu, takže pokud bych si chtěl vytáhnout uživatele, všechny z aplikace, tak je vytáhnout takhle z databáze a mám tady retrieve všech uživatelů z aplikace. Například takhle. Můžu je samozřejmě ještě, co je taky věc, kdybych chtěl udělat microflow, které vrací data, takže jsem si teďka vytáhnul list všech uživatelů, tak můžu ty uživatele i poslat někam dál. Takže vlastně tady tomu microflow do toho ukončujícího eventu je to vlastně tady to červené kolečko, které značí to, že ta logika už končí tady v tomhle bodě. To microflow může mít samozřejmě několik konců. Řekněme třeba, že by tady byla nějaká podmínka, jsem tady teď podmínku teda nevložil, je to nějaký jiný prvek, nicméně řekněme, že by ten prvek končil, no teď jsem to teda udělal špatně, protože takhle to být nemůže, nicméně kdyby tady ta podmínka teda byla, tak pointa je, že může mít několik konců, to
microflow nebo jakýkoliv kus logiky a vracet třeba rozlišný data. Řekněme třeba, že bych tady měl nějakou operaci, která ještě něco jako rozhoduje, tak bych tady zadal, že tenhle end event vrací empty a nevrací nic. Což samozřejmě můžu. Tím pádem jako ten list se vrátí jako prázdný. Takže to je asi tolik. Takže když bych teď třeba tady tenhle microflow chtěl zavolat v rámci jiného microflow, což by z tohohle microflow dělal submicroflow, tak by mě tohle microflow už rovnou vracelo ten list. Je to v podstatě, když bychom se teďka dostali třeba do klasického programování, tak jsem si teďka naprogramoval funkci, která se dá používat několikrát. Tím pádem, pokud já to teď tady vložím, tak mám my first logic microflow, které mě vrací mě list těch uživatelů. Proč je to super? To je jednoduchý, protože na tu aktivitu toho vytáhnutí těch uživatelů nemůžu používat žádné debugovací, žádné jako identifikační nástroje, ale na tady tohle microflow můžu. Takže pokud bych chtěl vědět, kde všude se mě používá to my first logic, tak si jednoduše kliknu tady pravým na ten kus té logiky, můžu se podívat na historii, vlastně třeba kdo to vytvořil, kdo to měnil, kdy v historii, pokud je to nějaká starší aplikace, a hlavně se můžu podívat na find usages, což mě potom tady vyskočí v téhle spodní části, které se potom ještě dostaneme, kde se všude to microflow používá, což pokud bych samozřejmě tady hodil ten retrieve, tak na ten samozřejmě find usages dát nemůžu, protože to je jako jenom jednoduchá operace. Takže to je jeden z těch hlavních důvodů, proč pokud vím, že něco budu potřebovat několikrát v té aplikaci, tak vytvořit to tímhle způsobem, kde můžu potom jednoduše zjistit, kde všude se to používá. Tolik asi teda k té části logické, potom vlastně i tady. Opět je tady těch aktivit strašně moc, takže dokumentace je místo, kde můžete zjistit, co všechno se používá a v rámci vlastně vypracovávání té jednoduché aplikace v dalších dílech, tak já některé ty prvky použiju a budu vysvětlovat, proč je používám, na co vlastně jsou určený. Takže to by byla téměř hotová ta pravá část. Je tady několik těch tabů ještě v rámci té pravé části. Jsou tady properties, které je vlastně shrnutí, když dvakrát kliknu dovnitř nějakého prázdného prostoru té logiky, tak se mi otevřou ty properties i tady. Ale že opět samozřejmě jako z rychlostního a efektivního hlediska je to zbytečný krok, když mám všechno dostupné tady. A taky důležitá věc je, pokud mám nastavenou security na produkční, tak musím vybrat ještě role, které mohou používat to microflow. Nebo nanoflow, to je úplně jedno, jakýkoliv kus logiky, musím mít určenou roli. To stejné i stránka, musí mít určenou roli, která role může tu stránku vidět. Dá se to tady snadno nastavit. Potom, pokud třeba řekněme, že bych měl ten list omezený, že můžou jít vidět uživatelé jenom, které mají jméno Karel a měl to přiškrcené přímo na úrovni té entity, tak můžu tady zapnout Entity Access, což potom to přiškrcení bude fungovat i v rámci tohohle, jako toho microflow. Pokud bych tady tohle nezapnul, tak mě tady ta aktivita bude ignorovat, nebo ten submicroflow, kterým je ta aktivita, bude ignorovat to, že se má dívat na to omezení a vytáhne mě všechno z té databáze, což je důležité nad tím přemýšlet, na čem vlastně pracuju a co zapínám. To je asi ten properties, potom je tady konektor, ten teď irrelevantní není, a marketplace samozřejmě, kde můžu vybrat ty moduly, které jsou přímo, které už někdo vytvořil. Ty moduly se dělí na platform supported a na moduly, které, nebo v tomhle případě to jsou moduly, mohou to být widgety, mohou to být všechny možné věci, tak které vytvořil jako někdo už přede mnou. Pokud je to nějaká, jako standardně pokud se dělá na pravé zakázce, na opravdové zakázce, tak je dobré používat jenom ty platform supported, protože tam nebudou žádné security risky, protože to je přímo od té platformy. Pokud bych teda chtěl přidat nějaký ten modul, tak ho následně stáhnu, přidám ho jako nový modul, záleží pokud už tam byl nebo ne, on se když tak replacene a přibyl tady, jak můžete vidět, je teda tady nový Community Commons modul, přidaný do těch Marketplace modules. To je vlastně ten důvod, proč tady ta složka je. Pokud bych byl na stránce ještě, tak bych si tady mohl přidat nějaký
soubor widgetů, třeba myslím si, že to je zrovna ty data widgets, třeba ten už teda tady je, takže kdybych měl outdated verzi, tak se mě obnoví nebo updatene a mohou tady být jako další třeba widgety, nějaký timer třeba nebo něco, co se dává na page, tak tohle je místo, kde se to dá najít. Konektor, ten slouží, on tady teď teda není, jako není tady nic, nicméně pokud bych potřeboval zmapovat nějaké objekty na nějaký jiný objekty, tak tady bude výběr těch entit. Tolik teda asi k té pravé části, už to trvá zbytečně dlouho, než jsem chtěl, ale nicméně snažím se vysvětlit všechno tím způsobem, aby bylo všechno jasný, ale trošičku se pokusím zrychlit. Spodní část. Spodní část vyskakují tady erory, hned tady mám další error, nebo hned tady mám nějaký error, mě to říká, že soubory nebo itemy, které mají swap itemy, nemohou mít akci, což znamená, že pokud je to dropdown, tak nemůže mít tady ten open page, musí mít do nothing no, protože bychom rozklikli ten dropdown logicky, že ono by nám to otvíralo nějakou stránku, takže takhle to fungovat nemůže. Mohlo by to fungovat obráceně, kdy bychom spíš vzali ten home a dali ho na ten item, v ten moment to funguje. Takže to jsme vyřešili teďka tady ten jednoduchý error. A skoro i kdybych to měl naplánovaný, nebylo to naplánovaný, nicméně vyřešili jsme první bug. Ty erory mají určité levely nebo úrovně, jsou tady buď ty erory teda, nebo jsou tady i warningy. Warningy určitě samozřejmě vyplatí se na ně dívat a je dobrý je řešit hned, jakmile vzniknou, protože pokud se nebudou řešit, tak jich vzniknou opravdu tolik, že už to je docela náročná aktivita je všechny vyřešit. Takže warningy určitě má smysl řešit. Jediný warningy, které nemá smysl řešit, jsou warningy, které jsou přímo z těch marketplace modulů, protože marketplace moduly by se měnit neměly. Ty se mohou akorát znovu nahrávat nebo updateovat tady z toho marketplaceu. Takže pokud je nějaký error nebo teda nějaký warning přímo z marketplace modulu, tak ten se ignoruje. Ale pokud vytvářím tady nějakou logiku v rámci těch mých modulů, tak samozřejmě ty warningy jsou potřeba vyřešit. Potom teda mám tady další. A ještě taky dobrá věc, pokud teda nechci, aby ty warningy tady z těch marketplace modulů byly, tak můžu si nastavit suppression rules, což jsou pravidla, které jako tady můžu vybrat moduly, které nechci, aby se používaly pro ty warningy. Takže to je jako jeden ze způsobů, jak ty warningy dostat pryč. Z téhle části, řekněme. Potom tady mám změny, kde jdu vidět všechny změny, co jsem provedl. Teď jich tady mám opravdu hodně, protože jsem naimportoval tady ten modul, který sebou přinesl hromadu akcí a logiky a všeho. Takže proto tady těch změn mám tolik. Best Practice Recommender je to nějaký nástroj, který doporučuje nějaký jako dodržování těch best practices. Někdy se to může trošku plíst, ale většinou se stane, že opravdu doporučuje správně, takže minimálně stojí za to se na to podívat, co vlastně doporučuje a jestli to dává smysl. Určitě bych to nenásledoval naslepo, ale používal zdravý selský rozum vlastně v rozhodnutí, jestli to teda dává smysl nebo ne. Potom je tady konzole. V momentě, kdybych tu aplikaci pustil, což můžu udělat tady přes ten zelený button, který je v té liště, trošku jsme možná předběhli, ale to nevadí, tak je tady vlastně výpis té konzole, co se děje. Hned jakmile se ta aplikace spustí, tak tady se bude spamovat hromada messageů, které se zobrazují pokaždé, když ta aplikace naskakuje. Řekněme, pokud jsem třeba pracoval na nějaké logice a vyskočí mě chyba, že jsem něco třeba jako úplně nevymyslel dobře, tak ten error se právě zobrazí tady v konzoli a bude tam chybová hláška, bude tam stack trace, zjistím přesně, kde vznikl ten error a jaký ten error většinou je. Řekne mě to, že třeba jsem zapomněl dát nějaké práva na nějaký kus logiky a teďka mě to vyskakuje jako chyba, nebo že nesmím vytvářet nějaký objekt. Těch errorů je fakt jako stovky, nicméně ve většině případů jde zjistit, co je za problém. Vzhledem k tomu, že to točím na notebooku, tak to trvá poměrně dlouho, no hlavně i to první spuštění trvá trošku dlouho, protože se vytváří se ta offline databáze, která potom při druhém spuštění už vytvořená je, takže ten loading bude trošičku rychlejší, nicméně teď to trvá trošičku díl.
ale v momentě, kdy se to začne spouštět, tak už uvidíme, jak do té konzole budou naskakovat věci. Takže už to tady jde vidět, že teda se něco opravdu děje. Potom mám tady ještě další tab, což jsou Find Results, což už jsem vlastně ukázal předtím, takže tady se zobrazuje to, co jsem vyhledával. A pak je tady debugger, který slouží k debugování logiky. Je to, pokud třeba se řeší nějaký problém. Já vím, že mě někde vyskakuje chyba, tak teď chci zjistit, kde přesně ta chyba vyskakuje. Řekněme, že bych třeba měl nějaký jako problém, tak já tady hodím ještě nějakou aktivitu, jenom jako aby se neřeklo, aby to dávalo smysl, tak dejme tomu, že vytvořím tady list nevím, těch accountů třeba, na tom úplně nezáleží. A už mě tady vyskočil warning, ten warning říká, ani nemusím se podívat, co to je, že ho nikde nepoužívám, protože neměl bych samozřejmě tvořit aktivity, které se nikde nepoužívají. Vím, že to je warning, protože tady mám vyskakující. Teď to na mě křičí, že jsem vytvořil breakpoint, což je to ten startovací bod, nebo ten bod, kde se přeruší nebo zastaví jak kdyby ta logika v tom místě a já v ten moment můžu si proklikávat ty jednotlivé kroky té logiky. Samozřejmě, abych mohl proklikávat tu logiku, tak se ten microflow musí někde používat, což teď momentálně se používá, teda, ale ten hlavní se nikde předpokládám, že nepoužívá, takže si ho vložíme na tu stránku. Myslím si, že to je tento. Jo, je to tento. Takže si ho normálně na tu stránku vložíme. Nejjednodušší způsob je to jednoduše přetáhnout. Že to podržím, dvakrát kliknu a držím, nebo no, je to tím, že jsem na laptopu, ale stačilo by kliknout jenom jednou na myši a přetáhnout. Když se to teda teď otočím, můžu to udělat buď tady tím tlačítkem, anebo zmáčknout jednoduše F5, jak v prohlížeči, ta aplikace se otočí. Co je taky super feature, která teď nedávno přibyla, nebylo to tady, tak jsou tady kroky zpátky. Jo? Pokud já jsem třeba, řekněme, vyhledával někde, může se stát, že třeba vyhledávám usages, nějaké jako logiky, která je komplexnější a jde skrz hned několik vrstev, tak je snadný se v tom trošku ztratit a teď zjistím, že třeba jsem zašel moc hluboko a chci se vrátit, ale už si nepamatuju přesně, kde se to používalo a je možný, že se to používá na více místech, tak teď se můžu hezky vrátit pomocí back buttonu. Je to hodně nice věc za mě, stalo se mi to už moc krát, kdy jsem se chtěl vrátit a nešlo to. Takže teď se spustila ta aplikace. Můžeme se podívat tady na tu aplikaci ve View App, ta běží normálně teďka, zadáme ten adminní účet defaultní a když teď spustím tady ten microflow, tak snad jde vidět, že se mě tady rožnulo to Studio Pro a to značí, že se to zastavilo v tomhle bodu logiky. Takže tohle se spustilo automaticky a tady už se mi to seklo a mám možnost to ovládat. Mám tady hned několik možností, jak to ovládat, nicméně už nemáme moc čas, takže opět dokumentace, tam je to moc dobře vysvětlené, co každý krok dělá. Step into nicméně pokračuje dál. A řekněme třeba, že kdyby tady tahle aktivita byla, kde se to rozbíjí, tak abych to teď zjistil, protože v momentě, kdyby tady ten error měl vyskočit, tak mě se to tady přeruší. A já budu vědět, že přesně tohle dělá ten problém, například. A nebo pokud bych třeba dělal i nějaký operace s daty a já chtěl vědět, co všechno mě to, jaký data to používá, jaký data to má a jestli to opravdu sedí s tím, co jako ten výsledek, jestli se opravdu děje to, co chci, aby se dělo, tak tady v posledním tabu, který se jmenuje Variables, vidím všechno, co mám teď jako dostupné v tom scopeu. Takže mám tady dva listy, jeden je prázdný, to je ten, co jsem tady vytvořil, který nic nemá, ale mám tady i account list, který něco má. Ten list je list jako objektu jako accountu, takže mám tady dva uživatele. To jsou ty demo účty, takže tady nic moc nezjistíme. Je to jeden demo administrátor a jeden demo uživatel. Nicméně vidím, že třeba chtěl jsem vytáhnout všechny uživatele a vím, že mám dva uživatele, protože se někde můžu podívat, že tam opravdu jsou a vím, že jsem je tady úspěšně retrieval. Takže teď třeba můžu usoudit, že opravdu mě to funguje tak, jak jsem chtěl. Takže to je jenom jako ve stručnosti ten debugger a vlastně celá tady ta spodní část. Samozřejmě dá se tady dělat mnohem víc věcí dalších, ale to bych tady ještě seděli další 2 hodiny. Už tak je to moc dlouhý.
Takže to jsou tak jako úplně všechny ty hlavní části. Potom tady máme poslední věc, z části už jsem to načnul, k čemu slouží tohle. Publish button bych zapomněl, že existuje, nepoužívat určitě. Takže slouží to k tomu, že to nastaví, jako deployne tu aplikaci, ale určitě deployovat pomocí toho webového rozhraní je to mnohem lepší, takže nepoužívat publish button. Občas se může stát, že to miskliknete, to je nepříjemný, se to stane, nicméně nepoužívat. Potom ještě, co je zajímavé, tak je tady ta horní lišta, kde jsou jako další části logiky. Tady asi úplně nemá smysl nic moc zmiňovat. Možná tady v editu preferences, řekněme třeba, to může být zajímavá část, která je určitě důležitá. Dají se tam nastavit nějaké věci, co by mohlo být hodně zajímavé, co třeba relevantní pro uživatele, nějaký version control, co to používá na Git, údaje, work environment, podle toho, jak nastavený máte účet, tak to používá vaše jako nastavení. Já rozhodně doporučuji se mít po první registraci nebo po prvním spuštění, protože tady tohle bude nastavený na design mode, což je nepříjemný. Takže tady přesně edit preferences a work environment, nastavit na structure mode, potom když otevřete novou stránku, kterou jste měli zavřenou, tak bude automaticky ve structure modu a nebudete muset přepínat nahoře. A potom new features, tady se dá, pokud je nějaká nová verze a jsou tam nějaké nové featurey, tak se tady dá zapínat, vypínat nějaké, řekněme, třeba featurey v betě, experimental a tak. Takže tolik asi k těm preferences, potom view, tady pokud se mi podaří něco omylem zavřít, tak si to tady můžu znovu otevřít. Řekněme, že bych třeba omylem zavřel marketplace, který se teda samozřejmě dá spustit i tady tou ikonkou shopping cart, ale řekněme, že by to bylo něco, co nejde takhle otevřít, tak to tady otevřu a znovu se mi to otevře. Jo? Třeba by to mohlo být to properties, ty teda určitě odsud tady nespustím, takže teď jsem hodně smutný a nemám ty properties a chtěl bych je moc, tak si je tady znovu otevřu, není to konec světa, jednoduchý. Potom je tady aplikace Synchronize App Directory, Show App Directory Explorer, co otevře složku, kde se ta aplikace nachází. Do složek opravdu teď jako zasahovat nebudu, nicméně je to způsob, jak snadno otevřít, kde ta aplikace je. A potom další možné věci, které jsou moc advanced na tohle video. Co ještě dává smysl zmínit, je možná to verzování. Jsou tady asi, řekněme, dvě hlavní části, které jako každý vývojář bude používat, jich teda tady určitě víc, nicméně určitě stojí za zmínku pull, takže pokud já pracuji na té aplikaci s několika lidmi, tak pull mě vytáhne jejich změny, které oni commitli. Commit znamená, že ty změny, co jsem teďka udělal, tak uložím na server nebo uložím je někde na nějaký verzovací systém, který si je zapíše a už je vidí všichni. Takže potom pomocí toho pullu bych je jako jiný vývojář byl schopný získat. Pokud committuju a někdo commitnul přede mnou, tak se tam provede rebase, což vlastně ty změny mě vytáhne tak či tak, jenom v momentě, kdybych neměl žádné změny a chtěl jenom ty nové změny, tak ten pool bude fungovat. Potom je tady manažování branch lines, tady můžu vytvořit nové větve, pokud bych chtěl fungovat na své vlastní větve a tím pádem nezacházel tomu druhému vývojáři do práce, tak je to možnost. Potom můžu změnit všechny svoje změny, což asi možná i udělám, protože ať tady nemáme zbytečný vinec. Možná jsem to odmazal strašně moc a to občas se stane, že vyskočí nějaký error, nicméně nebudu to řešit, protože vím, že to je v pohodě. Takže teď jsem třeba změnil úplně, všechno jsem zahodil, co jsem tady za tuhle celou dobu udělal. A pak je tady language, kde opět se třeba můžu dostat do těch nastavení, batchovací náhrady nějakých slov, batch translate, takže mě to přeloží všechno najednou a help, který jsem nikdy nepoužil, protože všechno umím samozřejmě. To byl vtip, kdyby to nebylo jasný. To je asi Studio Pro, bylo to mnohem delší, než jsem čekal, nicméně snad jsem vysvětlil všechno minimálně v nějakém srozumitelném způsobu. Pokud by cokoliv nebylo jasný, tak využijte komentářů, já moc rád odpovím na cokoliv, kdyby třeba nebylo jasný, a v dalším díle se už podíváme na tvoření nějaké aplikace pomocí nějakého zadání. Moc díky.